Tak dobrý den z Bruselu. My máme roušky, protože tady se nosí roušky, ale když se konzumuje, tak se nemusí. A dnes jsme zašli na jedno s velvyslancem České republiky při Coreper 1 Jaroslavem Zajíčkem. Dobrý den, pane velvyslanče. Dobrý den a na zdraví. Na zdraví. Zdravíme všechny diváky živě na Facebooku. Vy postupně nám naskáčete, už máme prvního diváka a budou přibývat, doufejme, další. Potom záznam pochopitelně bude na Twitteru, na YouTube a od zítřka ještě taky na dalších platformách, což vám oznámím potom v zápětí, kde všude bude možné ten rozhovor sledovat i zpětně. A Jaroslav Zajíček, já jsem mu představil jako velvyslance v Coreper 1, ale já jsem si vypsal dokonce, pane velvyslanče, tu vaši funkci z webových stránek, protože to je hrozně složité. Vy jste nejenom velvyslanec, ale jste taky tedy stálý představitel České republiky v Coreper 1 a zástupce stálého představitele České republiky při Evropské unii. Tak mi prosím vysvětlete, co ta vaše funkce vlastně znamená. Takhle na papíře vypadá poměrně komplikovaně a vlastně zní i poměrně noblesně, ale dá se to rozdělit do dvou částí. Z pohledu diplomacie a z pohledu stálého zastoupení, což je vlastně taková ambasáda České republiky při EU, jsem vlastně dvojka hierarchicky. To znamená, že existuje stálý představitel při EU a vedoucí toho stálého zastoupení, což je toho času Jakub Dýr, a já jsem z tohohle pohledu jeho zástupce. Z pohledu bruselské optiky to ošklivé slovo Coreper je zkrátka z francouzštiny Comité de représentants permanent, což znamená výbor stálých zástupců. A ten se rozděluje na část 1 a část 2. Paradoxně ty méně exponovaní jsou jedničky a ty více exponovaní jsou dvojky. V praxi to ale není nic jiného. A vy jste teda jednička. Já jsem teda skromná jednička, ale v praxi to neznamená nic jiného, než že se každý zabýváme jinými věcmi. Velvyslanec v Coreperu 2 má, řekl bych, ta témata politicky nejexponovanější, jako jsou ekonomické a finanční záležitosti, zahraniční politika, justice a vnitro, obrana, obchod. A já mám v zásadě veškerý zbytek. To znamená, pode mnou je 6 formací rady od dopravy, telekomunikace, energetiky přes vnitřní trh, průmysl, životní prostředí, sociální věci, vzdělávání a podobně. Takže tolik na představení. Možná každého představí, kolik má každá země v Bruselu velvyslanců. Česká republika pro zajímavost má v Bruselu 5 velvyslanců, 3 jsou tady na stálém zastoupení. Při EU. Jeden je při NATO a jeden je bilaterální, takže vlastně být velvyslancem v Bruselu... To je skoro každý. Ne, teď to samozřejmě nechci zlehčovat, ale zajímá mě vlastně, proč je ta struktura takhle složitě postavená? Není to potom na úkor efektivity přijímání těch různých zákonů a legislativy? Okamžitá odpověď velí, že ano, ale těch agent je prostě tolik, že se to nedá, pokud by to mělo jít přes jednoho člověka, fyzicky zvládnout. Už takhle musím říct, že toho je poměrně dost, protože když připravujete veškeré legislativní i nelegislativní návrhy pro ministry a vládu, potažmo následně potom pro premiéra, tak těch věcí je taková spousta, že skutečně si to nedovedu představit, že by se to dalo v jednom člověku zvládnout. Samozřejmě je nás tady v tuhle chvíli necelá stovka. Ta nejdůležitější práce je vždycky odvedena těmi experty, jak já tomu říkám, na úrovni té pracovní skupiny, kde se většinou dohodne nějakých 85% všech věcí. Pak to jde k nám na úroveň těch velvyslanců a pak to jde, pokud se nám nepodaří vyčistit ještě všechno sporné, tak to jde potom na stůl těm ministrům. Takže my v podstatě musíme vědět o všem všechno a je určitá kapacita, bych řekl, limitovaná i v mozku, co se dá všechno zvládnout. Tak to rozdělení na jedničky a dvojky v zásadě vzniklo jenom tenkrát historicky, že se jedna skupina scházela dřív než ta druhá, ale to je v zásadě vše. My tady máme první dotaz přímo živě teďka na Facebooku. Ptá se vás, pane velvyslanče, Vít Dostal, ředitel Asociace pro mezinárodní otázky. Zdravím. A ten se ptá, pane velvyslanče, jak ve svých agendách Coreper 1 hodnotíte spolupráci V4? Máme tam znedávna nějaký úspěch? Kde máme v jeho, tedy ve vašich agendách, ty nejlepší spojence a daří se je získávat i ze starších členských států? Tak Vítovi Dostálovi děkujeme a vás teda poprosím o odpověď. Děkuji za jako vždy inteligentní dotaz od Víta, byť je samozřejmě vypadá jednoduše položená, ale poměrně komplikovaná ta odpověď.
Co se týče mojí práce, začnu asi takhle, ne ze široka, ale začnu tak, že hlavní mojí náplní je reprezentovat svoji zemi, mít nějakou podobu instrukce k té, které věci a sehnat pro tu pozici co největší počet členských států. To znamená, my musíme v praxi případ od případu sehnat kvalifikovanou většinu pro to, abychom nějaký návrh dokázali schválit, respektive, když by se nám něco hodně nelíbilo, tak sehnat blokační menšinu zemí, kterým by se to, ten návrh jako podařil zablokovat. No a ty koalice těch zemí, to je vlastně to jádro, proč jsme tady my v Bruselu, protože my se tady vidíme jako velvyslanci skoro častěji než se svými rodinami, známe se, víme, co od sebe můžeme očekávat. A jediným místem, kde se dlouhodobě dají ty věci dohadovat, je to, že jsme tady my na jednom místě. Jo? Přišli se na to i premiéři, kteří, když se dohadovali o unijním rozpočtu, taky museli nakonec přijet do Bruselu, tady se na 4 dny zavřít a dostat z toho tu velmi citlivou dohodu. Takže, protože prostě face to face se to dohaduje nejlíp. Nad přesně, tím kafem někde nebo v kuloárech. Přesně tak, na těch jednáních samotných, a máme dlouhá jednání, není problém jako jednat o půlnoci, v 1, ve 2 ráno, jsme na to zvyklí, to je standard, ale ta nejdůležitější práce se skutečně odehrává v mezidobí. To znamená, tam já musím vědět, s kým můžu jít do party. A jak funguje ta parta V4? Ta parta V4 funguje tak, že my se v podstatě průběžně jako stýkáme. Teďka od nás, od České republiky, převzalo od července předsednictví Polsko. Takže Polsko v podstatě má na starosti svolávání takových neformálních, řekl bych, obědů, kdy si zveme hosty. Dneska jsme měli zrovna schůzku vyšegradskou s velvyslanci Polska, Maďarska, Slovenska a se mnou. Měli jsme tam generální ředitelku pro vnitřní trh a bavili jsme se o tom, jaký je náš pohled na vnitřní trh jako takový. Kouzlo, řekl bych, Vyšegrádu je v tom, že je to neformální spolupráce. Takže my nemáme žádnou instituci, sice existuje takzvaný Vyšegradský fond, ale ten je hlavně na stipendia, kulturní akce a podobně. To kouzlo je v tom, že se setkáváme neformálně od expertů přes ministry až po premiéry na různých úrovních a snažíme se předjednávat tam, kde máme společný jmenovatel. Pokud ho nemáme... A kde to například je? V jakých oblastech? Tak pamatuju si naposled, kde byla poměrně jakoby plodná spolupráce, když jsme třeba řešili emise CO2 z automobilů. To byla taková jako zajímavá věc, kde jsme se všichni dokázali shodnout, že to je docela jako důležitá věc, aby ty normy, které budeme přijímat, aby zohledňovaly to, že některé země mají do značné míry svoji konkurenceschopnost odvislou od automobilového průmyslu do určité míry. Takže to byla třeba krásná věc. Teď jsme se docela hodně shodovali na významu jádra ohledně energetického mixu a svobody energetického mixu jako takového, takže v oblasti energetiky jsme rozhodně spolupracovali a budeme spolupracovat dál, protože tato skupina zemí si myslí, že jaderná energetika má co říct, pokud chceme dekarbonizovat naše ekonomiky. Třetí příklad, co bych si vybavil, bylo v oblasti sociálních věcí, koordinace sociálního zabezpečení, na první pohled velmi technická věc, ale upravující v podstatě přeshraniční jako toky pracovníků a sociální systémy, které s tím souvisejí. A tam se nám třeba podařilo dát dohromady vyšegradský papír, kde jsme nabídli kompromis, na základě kterého potom ta jednání se ubírala nějakým směrem. Takže já nejsem ten, který by řekl, Vyšegrad vždycky na prvním místě, já hledám tu koalici těch zemí jako napříč spektrem členských. Záleží to na těch tématech. A záleží přesně tak. Je to není to naše spojenectví nebo ta neformální spolupráce ve V4 pro nás vlastně kontraproduktivní nebo nebezpečná, když se podíváme na to, že Evropská komise vede právní spor s Polskem, když se podíváme, jaká je situace v Maďarsku, jaké zákony a jaké opatření tam byla přijímána během koronaviru, tak nemůže to pro nás být vlastně kontraproduktivní, že jsme v uvozovkách mezi těmi špatnými v EU? Rozumím, je to docela jako náhled, se kterým paušalizovaný, se kterým já mám problém v těch našich agendách, které nejsou, řekl bych tak, politicky vyprofilované. To takový problém není. Tam, pokud mám podobnou pozici, jako má třeba Dán a má jí Maďar, tak jsme většinou schopni se podepsat pod jeden papír a na úrovni těch velvyslanců se moc nehledí na to, odkud kdo je, ale spíš jak je schopen zastávat a dobře zargumentovat svoji pozici. Pane velvyslanče, jak často se vám stává, když přijedete do Česka a jdete třeba s někým na pivo, že vám říkají, Brusel nám zakázal
výkonné vysavače, zreguloval velikost okurek, reguluje zakřivení banánů, nevím, ještě nějaký další sekačky. Euromýtus, sekačky, nebo zakázal nám pomazánkové máslo a rum. Rum, přesně. Jak často se s tím setkáváte? Takhle, já se, ty mýty existují a budou existovat. My jako Češi jsme obecně k tomu docela jako náchylní mít tendenci si nějak vymezovat vůči něčemu, co k nám jde odjinut a vůči tomu si vytvořit nějakou svoji vlastní národní identitu. Já, když jsme objížděli republiku okolo jednání o přistoupení, tak ten rum byl v každém případě téma, si pamatuju, snažil jsem se vždycky každému říct, že náš rum v podstatě bohužel není rum, tak aby se mohl jmenovat, když někdo bude mít alergii na brambory a dá si u nás rum, tak se prostě jako opupínkuje, ale myslel by si, že ten rum je prostě ten jako opravdovej. No a stává se vám to, že vám to dneška, lidi takhle předhazují v nějakých neformálních rozhovorech nebo na oslavách? To je, stává se mi to samozřejmě. Jedna věc je, ale že si to vždycky jako vyříkáme a já mám na to celý ten argumentář, který můžu kdykoliv jako vytáhnout a zargumentovat, proč je to jako vlastně nesmysl. Protože tam vždycky se vytáhne nějaká jakoby dílčí věc a okolo tý se nabalí spousta takový jako retoriky, která už potom, když zjistíte, že vlastně úplně není pravdivá. Někdy taky je to výsledek toho, že si k nějaký normě přibalíme něco my doma a výsledek interpretujeme jako, že se to stalo v Bruselu. Ale v každém případě i sociologové mi potvrzovali, že s tím nemá smysl bojovat, paradoxně. Protože čím víc o tom budete znova mluvit dál a dál, tak tím víc ty lidi většinou nepřesvědčíte, ale to téma znova vracíte do hry. To znamená, já se snažím, pokud můžu jako věcně, rychle, argumentačně zdokumentovat, proč to třeba nemusí být úplně pravda, ale nepůjdu do dalších jako ideologických sporů, protože ten, kdo je přesvědčený, že to je špatně, ho v podstatě nepřesvědčím a jenom ten mýtus bych živil dál. Já jsem tady schválně vybral ty nejznámější příklady, případy, které se pochopitelně v českých hospodách řeší, ale zajímá mě spíš ta jiná podstata. Není to opravdu tak, že Evropská unie, respektive evropské instituce, ostatně i členské státy, regulují příliš mnoho detailů a že i českou legislativu zahrnují novou a novou legislativou a že utahují stále víc a víc ty šrouby? Neměla by ta diskuze spíše směřovat tímhle tempem? Není na tom něco? Tak na základě čeho vlastně komise navrhuje ty legislativní návrhy? Ke každému návrhu, když něco ta komise předloží, tak existuje analýza dopadů, existují k tomu takzvané veřejné konzultace, do kterých má každý možnost se zapojit a vyjádřit k tomu nějaký svůj názor. My jako členské státy každý rok dostáváme na stůl přehled legislativy, o tom byla teďka ta nedávný stav EU, že jo, zpráva o stavu Unie, co přednesla předsedkyně EK. Je to skutečně o tom, že my víme, co ta komise chce navrhnout. Máme možnost to okomentovat, protože ten program legislativní na vždycky další rok prochází takovou jako procedurou, kde se k tomu vyjadřují jak členské státy, tak Evropský parlament. To znamená, nás by v zásadě nemělo něco úplně jako překvapovat. A pokud s tím máme nějaký problém, tak pak existuje po celou tu dobu toho projednávání, už před tím samotným projednáváním, ale v rámci toho samotného projednávání spousta možností, jakým způsobem to ovlivnit, když to řeknu takhle. Každý se mě ptá vlastně, Brusel něco přijme. Já každému říkám, Brusel jsem já, když to teda jako přeženu a dám to do extrému. Evropská komise sice něco navrhuje, ale já tam pak sedím jako za tou vlaječkou nebo za tou cedulkou českou a snažím se tu normu posunout tam, aby byla pro mě co nejvíce akceptovatelná. Pokud se to většinou ty případy, které jste jmenoval, tak ty se potom vytahují z technických jednání, které ani jako většinou jako nechodí třeba přes nás a dopadnou na nějaký jako konkrétní oblast. Ale já vždycky říkám, tady se nic neděje, o čem bychom my doma jako nevěděli. To je můj takový jako moto. Vždycky jsme u toho, máme být možnost být u toho a záleží v zásadě jako hlavně na nás, jestli jsme schopni to zargumentovat a vyjednat tak, aby to dopadlo pro nás. Není ten problém v tom, že opravdu té legislativy a té regulace je příliš? Že jo, příliš svazuje ty jednotlivé členské státy? Oproti situaci, kolik legislativy se navrhovalo v těch předchozích, třeba za předchozích evropských komisí, tak to šlo relativně jako hodně dolů. Komise, pamatuju si, že už Jean-Claude Juncker říkal, že bychom měli být big on big a small on small.
a je pravda, že už za něj se jako dramaticky zredukovala ten počet té legislativy, kterou vlastně přijímáme. A v podstatě to, co se děje teďka, tak se v podstatě aktualizuje ta legislativa. Nejde se do úplně nových nějakých oblastí. Teďka se můžeme bavit, co se bude dít se zdravotnictvím, ale moje zkušenost v podstatě takováhle není. Je to vymezeno smlouvami, kam až můžeme zajít. Jsou na to vymezené kompetence a jak říkám, my máme dnes a denně možnost do toho promlouvat. My sedíme, vy pracujete na stálém zastoupení, to je tady kousek od nás, ale sedíme tady, za námi Evropský parlament vidět. Na co mají evropské instituce parlament, kde tady 750 něco, teď nevím přesný ten počet volených zástupců, ale nemá legislativní pravomoc. K čemu je taková instituce? Evropský parlament v těch našich otázkách je dneska postaven naroveň radě, naroveň členským státům. To je to, co si mnoho lidí v podstatě ani neuvědomuje. Ale nemůže předkládat zákony. Nemůže předkládat, ale v momentě, kdy je ta Evropská komise předloží, tak je v podstatě paralelně dostanou na stůl jak europoslanci, tak my. A my vedeme dlouhá jednání, jak říkám, někdy několik let. A ta jednání jsou jako velmi, bych řekl, až emočně někdy jako nabitá. Je v nich hodně toho politického náboje a my se pracně nějakým způsobem dohodneme mezi členskými státy, v té radě, mezi členskými státy. Ale paralelně s tím běží proces v Evropském parlamentu, který do toho vnáší úplně jako novou dynamiku, protože v momentě, kdy vy se dohodnete, tak ta jednání mezi členskými státy, tak ta jednání teprve začínají. A začínají tím, že vy musíte tu svoji pozici, kterou jste vyjednali v radě, vykonfrontovat s Evropským parlamentem, který se na hodně věcí dívá poměrně dost odlišně. A tam je ta nezastupitelná role toho předsednictví, které jménem členských států vyjednává s Evropským parlamentem a pravidelně se si musí chodit ještě zase zpátky mezi ty členské státy, aby dostala nový mandát, protože prostě to, co se vyjedná, a třeba i na úrovni ministrů, je potom samozřejmě zpochybněno během těch jednání, těch takzvaných trialogů s Evropským parlamentem. Takže v těch našich oblastech má parlament minimálně stejně mocnou roli, jako mají členské státy. A tam, kde jsou deklarace a podobně a výzvy, to tolik do těch našich oblastí nezapadá. Ale politická váha Evropského parlamentu, když něco řekne, samozřejmě určitě má jako svoji váhu, to nemůžu podceňovat. Jasně, vy jste řekl, že to trvá někdy až několik let. Víme, jak dlouho trvá přijímání zákonů i v tom českém legislativním procesu. Přesto ale není právě v tom ten problém, že to schvalování té legislativy v rámci evropských institucí trvá prostě strašně dlouho a že to není flexibilní, pružné, že to neodpovídá těm jednotlivým potřebám v tu danou dobu. Viděli jsme to teď i během covidu v březnu, dubnu, kdy prostě jednotlivé členské státy, zdravotnictví pod ně spadá, že začaly dělat svá opatření, protože než by se něco dohodlo na té celoevropské úrovni, tak by to trvalo strašně dlouho. Tady jeden problém, který se vždycky snažím, to je jeden z těch jako trošku mýtů, ohledně, od slova mýtů, nemyslím mýtů, že Evropská unie může v oblasti zdravotnictví něco jako dohadovat a nařizovat. Jo? Bo, jako, my, co si stěžujeme, že to není rychlejší, zároveň si můžeme položit otázku, jestli ta Unie má kompetence, aby v této oblasti vůbec nějakým způsobem mohla rozhodovat. A ona je, a tak ona je nemá. I v jiném tématu. I když prostě přijímání legislativy trvá několik let, musí to projít členskými státy, Evropskou komisí, která to navrhuje, Evropským parlamentem, je tam ten trialog, kdy ty subjekty prostě spolu vyjednávají. Není to prostě strašně složité a komplikované na úkor flexibility, jednoduchosti, přehlednosti? Jednoduchá odpověď by se nabízela ano, ale je to komplikované v tom, že si každý musí představit, představte si všichni, že máte okolo stolu 28 lidí. 27. A musíte se, pardon, ještě, já jsem ještě furt, vy máte ještě Británii. Já jsem furt ještě britofil. Že máte okolo stolu těch 27 zemí lidí, kteří se musí na něčem dohodnout. A to je zážitek, který si musíte, já si ho prožívám jakoby dnes a denně. Aby se z toho dokázalo jako vysekat něco, co je akceptovatelný pro většinu těch zemí, tak aby zároveň od toho jednacího stolu neodcházely některé další země permanentně třeba zklamané tím, že se to úplně nepodařilo tak, jak by si mysleli. To je jako scénář, který je specifický díky tomu, kolik má dneska Evropská unie členů. Já si dovedu představit, když se bavili v 6, v 9, okolo třeba stolu velký, jako by byl asi tenhle ten, že se to dá dohodnout poměrně jednoduše, ale v momentě, kdy máte dneska a i díky koronakrizi tak velký stůl, že nevidíte skoro na druhou stranu,
tak je to mnohem složitější. A ještě je tady jeden takový mýtus, to chci vyvrátit, že tady není v zájmu nikoho dosahovat takové výsledky, které by přehlasovávaly jiný země. Jo? Protože u jiné otázky zase ta rovnováha může být jinak a nikdo nechce jako nabít dojmu, že jeho názor není slyšet. Takže to je ten jako odpověď, je, trošku se vám snažím utíct z té lopaty, ale v praxi tím, že jako musím a mojí pracovní náplní je se dohadovat a najít co nejvyšší společný jmenovatel mezi těma 27 zeměma, tak ta praxe prostě zabere čas a kdyby šlo říct, že to bude takhle, tak třeba Estonci by se nelíbilo, kdyby to řekl Malťan, Irovi by se nelíbilo, kdyby to řekl Rumun. Je to cena za to, že máme Evropskou unii, což je to nejlepší, co se nám jakoby mohlo podařit, ale zároveň to je nevýhoda, ta těžkopádnost někdy minimálně na ten první pohled těch institucí. No právě, vy jste jeden z těch 27, co za tím velkým stolem sedí. Není v tom ten problém? Není vlastně problém v tom, že Evropská unie jako projekt je takový jakýsi hybrid nebo nedovařený projekt, že nemáme jednu vládu, nemáme parlament, který by mohl navrhovat zákony, že opravdu ten proces je tak složitý, že se 27 různých států s různými zájmy musí dohadovat na nějakém kompromisu? Teď promluvím jako státnicky a to by řekl, to je daň za mír. A myslím to i jakoby vážně, teď se spousta lidí bude smát, smálo se hodně lidí, když dostala Evropská unie Nobelovku, že jo? Před několika lety. Když teďka ale vidíte, co se všechno může dít a když přijde nějaká krize, tak mně přijde jako dobrý, že na sebe jako s kolegou jako křičíme, nebo že na toho ministra v jednu ráno prostě na jednání zvýším hlas, ale je to lepší, než kdybychom se měli mlátit těma klackama. Děkuju, mě tady spadla tuška. děkuju. No a když se zeptám ještě úplně jednoduše, co byste řekl člověkovi, který žije na vesnici, necestuje, protože si to prostě nemůže dovolit, živí z nějakého minimálního platu svoji rodinu, nemá pocit, že by mu ta otevřená Evropa přinášela nějaké benefity? Vy pro něho máte odpověď, proč by to pro něho mělo být užitečné, nebo v čem je to pro něj užitečné, protože takový člověk potom může mít pocit, že jenom ty otevřené hranice znamenají riziko, že se bojí toho, co na něho přijde, když jsme takhle propojení. To jsem samozřejmě zaznamenal, když jsme objížděli tu republiku a teď, když jsme se bavili o těch mýtech, tak to spousta lidí jako takhle může vnímat, že pro mě třeba ty otevřené hranice byla jedna jako z největších jako výdobytků tím, co jsme si prožili, ale zároveň rozumím tomu, že pro někoho, kdo se za ty hranice úplně nečasto podívá, to úplně nemusí znamenat tu přidanou hodnotu. Takže kromě toho, že se jako nemydlíme, lidi většinou rozumějí tomu, že se třeba významně zkvalitnilo životní prostředí. To si myslím, že je věc, která jako na to lidi docela slyšejí. Na to, že se celkově, a nikdy to nemůžeme jakoby paušalizovat, zkvalitnila úroveň života, nikdy to nikdo nevyčíslí, ale do značné míry je to díky tomu, že my, naše ekonomika, naše hospodářství je postaveno na tom, že umíme něco vyrobit, umíme to někam vyvízt. A to, že v rámci té Evropy prostě neexistují v podstatě hranice, že máme vnitřní trh, bezprostředně posiluje vlastně naší konkurenceschopnost jako takovou. A to, že se třeba mohou zvedat důchody, je odvislé do značné míry od toho, jak se daří té ekonomice. A díky tomu, že ta ekonomika je zaintegrovaná do toho vnitřního trhu a my z něj čerpáme rozhodně výhody, protože tím, že jako jsme závislí na exportu a ten export je nám umožněn a lidé to kupují, tak z toho vlastně pramení naše prosperita. To znamená, kdybych udělal sérii oslích můstků, tak bych řekl, že jako mimo jiné díky členství v Evropské unii je nám umožněno, abychom byli relativně úspěšnou zemí, relativně bohatou, definitivně relativně bohatší, než bychom byli, kdybychom stáli mimo. Není to ale tak, že pak bychom si více mohli rozhodovat o našich vlastních záležitostech? Hmm. Zeptejte se Norů, do jaké míry se jim líbí, že v podstatě musí platit miliardy a zároveň nejsou u toho negociačního stolu, takže přejímají veškeré normy pouze, co se dohodneme my bez nich. Tak oni si to můžou dovolit, mají ropu. Tak, my úplně ne zatím, pokud nenarazíme. Nahodu něco trochu, jo. Je trošku to tam teče, to je pravda, ale dokud se tohle nestane, tak my
i pokud bychom byli mimo tu Evropskou unii, tak asi se všichni shodnou, že bychom chtěli být součástí toho vnitřního trhu. Ale to samozřejmě není zadarmo a to, že za to jiné země, aby mohly být součástí toho vnitřního trhu, platí jako miliardy nebo desítky miliard doslova, tak o tom už v podstatě nikdo nemluví. To znamená, ten výdobytek toho, že my jsme součástí tohoto celku, je jednak jako finančně neuchopitelný, protože přínosy třeba z vnitřního trhu by byly v desítkách jako bilionů a nedá se to vyčíslit ani žádnými transfery, ani ničím jiným. Ale to nejdůležitější je skutečně, a já mám tu osobní zkušenost, je to, že jste u toho vyjednávání a máte možnost to ovlivnit. Zatímco když jste mimo, přestože byste chtěl a museli bychom být součástí toho, tak bychom jenom tupě přejímali to, co by rozhodovali o tom u nás jiní. A když mluvíte, pane Velisanče, o tom, že jsme nebo jste u toho jednacího stolu, máte možnost to ovlivnit, není to ale ve skutečnosti ve finále tak, že nejvíce ovlivňují a rozhodují ty velké a bohaté členské státy? Německo, Francie, možná Itálie a tak dále? No, není. To je moje krásná odpověď. Není. Vždycky říkám, záleží skutečně, nezáleží na tom, že by lidi přestali dávat pozor, když mluví nějaká malá země. Skutečně jde o to, když má co říct a má argumenty. To moje zkušenost je taková, že to takhle je v praxi. Samozřejmě, když se bavíme o kvalifikované většině, a to platilo vždycky, že si musíte hlídat, jaký má názor ta která velká země. Vždycky platilo to, že v podstatě, když platila dohoda mezi Británií, Německem a Francií, takže v zásadě se ten konsenzus nějakým způsobem rýsoval, protože ty pozice těch like-minded zemí nebo zemí, které obdobně smýšlejí, se většinou napasovaly buď na německou pozici, britskou nebo francouzskou. Teď se ta logika, a doteďka se s tím už zžíváme, s životem bez Británie. Že i ty poměry se změnily. Samozřejmě, přesně tak. Změnily se ty poměry a proto, aby jsme něco dokázali prosadit, třeba potřebujete víc zemí a o to více to o nějaké té komunikaci. Ale určitě neplatí a ty velké země se na to i dávají trošku pozor, aby nikdo nemohl říct, že to je nějaký jejich diktát. A máme zkušenosti, že si dokážeme svolat prostě skupinu 10, 14, 16 zemí a něco prosadit. A teď neříkám na úkor jiných zemí, ale mít argumenty, které minimálně dokážou vyvážit tu pozici těch velkých zemí. Jenom v komentáři nám píše Jana Sobotková, že máme pít pomalu, že je to nesmírně zajímavé. Tak za to asi děkujeme, za takový komentář. To je asi dá se to kvalifikovat jako lichotka. Ano, dá se to kvalifikovat jako lichotka, nám už nicméně moc toho piva nezbývá, tak se ještě zeptám, ale skutečně to je tak, že my máme stejný vliv na rozhodování ve věcech EU, jako mají třeba Němci? A nebo Dánové, nebo Holanděni, kteří jsou menší státy, ale jsou bohatší, jsou starší členské státy. Možná bych řekl zkušenější, jo. Bohatství bych do toho taky úplně netahal, protože když teď mi napadá, já vždycky uvádím příklad, že když mluví Lucemburčan, že všichni dávají pozor, ale většinou to dokumentuju. Že jsou daňovým rájem. Dokumentuju to na tom, že to je malá země, velmi malá země a přitom má slovo, ale zrovna by to nezapadalo do kategorie úplně jako nejchudší, takže to asi neplatí. Ale ano, jsou skutečně země, které mají tu státní správu, bych řekl tak, propracovanou a ten chod i v koordinaci tady se stálým zastoupením a podobně, který fungují jakoby modelově, vědí, co chtějí, mají to propracované, to svoje si vždycky ohlídají a vědí, kdy můžou ubrat a kdy můžou přidat. To je pro mě taková jako cílová situace, kdyby jsme my dokázali vždycky zavčasu identifikovat, co se rodí, uměli to ovlivnit a pak díky vytvoření nějaké koalice to dostali do podoby, která by nám na národní úrovni vyhovovala. To je v podstatě moto mýho účinkování tady. A zatím to vyhodnocují jiný, ale mně přijde, že se to docela daří a vždycky k tomu dodávám i, že ten tým lidí, kteří jsou třeba tady na stálém zastoupení, se myslím snese srovnání se zeměmi, které jsou ještě více na západ než jsme my. Vlastně té práce nejvíc baví. Paradoxně ten národní dres. To, že sedím za tou cedulí Česko, je určitá jako zodpovědnost. A to, pokud vás ostatní kolegové, teď se bavíme o té soukromé motivaci, pokud ostatní kolegové
mluví o tom, že dokážete přesvědčit argumentačně, uznají třeba, že máme pravdu, anebo se dokážou podepsat pod papír, který nadraftuje Česká republika, tak to je pro mě znamení, že to nějakým způsobem děláme dobře, že nejsme prostě mimo. To je základní motivace reprezentovat svoji zemi a potažmo jí za pár let řídit. Řídit? Vy chcete řídit naši zemi? A pardon, teď už jsem byl zase u Evropské unie, tam toho jsem dalek, toho jsou jiní. Já myslím, že tady ale... chcete oznámit nějakou kandidaturu na politickou funkci. Ne, to, já jsem diplomat, takže já se snažím těchto věcí samozřejmě vyvarovat, ale ta motivace v tuhle chvíli rozhodně je i ta, že v druhé půlce 22 bychom skutečně měli tu Radu Evropské unie řídit, těch ostatních 26 zemí nějakým způsobem řídit a demonstrovat během toho předsednictví, že jsme tak nějak standardní, vyspělou, zralou zemí, která už po druhý nezopakuje precedens z roku 2009. A proč je vlastně to předsednictví tak důležité? Protože přece jenom po Lisabonské smlouvě už český premiér nebude předsedou Evropské rady a dokonce tento český premiér se podle těch informací z jednání vlády o tom předsednictví vyjádřil, že to je žvanír na sklebíčky, známe ten výrok. Tak proč je to důležité? Proč by nás to mělo zajímat? Nebo proč by to mělo zajímat lidi v České republice? Předsednictví každé země je výstavní skříň státní správy té, které země. Každého půl roku se to točí a vidíte na tom, když se potom ohlednete po každém předsednictví, tak si každý řekne, jak to ta země zvládla. Měla dostatek kvalitních, empatických, jazykově vybavených lidí, kteří pochopili, o co jde, sehráli tu roli toho předsednictví, toho jako nestranného hráče, který má tu jako Unii posouvat nějakým způsobem dál, dotáhnout co nejvíc legislativních návrhů k nějakému zdárnému konci při obhajobě pozic členských států. To je to, až někdy v lednu roku 2023, až se někdo otočí a řekne, ty Češi to zvládli, dokázali, že na to mají, tak to je pro mě třeba jako seberealizace, asi který bych směřoval, tak bych to dokumentoval. Tak já mám dopyto, a pan velvyslanec už téměř taky tímto posledním lokem, tak vám moc děkuju za rozhovor a za to, že jste se zúčastnil vysílání jeden na jedno. Díky, bylo mi potěšením. Bylo mi potěšením a všichni zdravím, mějte se hezky, na shledanou. To byl Jaroslav Zajíček, český velvyslanec tady v Bruselu a konkrétně tady stálý představitel České republiky v COREPER 1 a zástupce stálého představitele České republiky při Evropské unii. Budu moc rád, když budete sledovat i další rozhovory, jeden na jedno, opět tady ještě z Bruselu bude příští rozhovor, budu moc rád, pokud případně budete sdílet tento i další rozhovor, ať už na Facebooku, na Twitteru nebo na mém YouTube kanálu. A také nově připravuju webové stránky a konečně tedy podcasty, o které jste si psali, takže tyto rozhovory budete od zítřka moci i poslouchat v podcastových aplikacích. Tak my se loučíme z Bruselu, pane velvyslanče, ještě jednou díky. Já taky děkuju, na shledanou. A mějte se moc hezky, hezký den.